Ďáblice jsou místem, kde by chtěl bydlet každý. Nádech venkova, přitom stále v Praze a v dostupnosti všeho potřebného. Například na metro Ládví to máte 5 minut autem nebo 8 minut autobusem. A stejnou dobu vám to zabere i do OC Letňany. Pokud byste však hledali místo na procházky, to vám splní místní lesopark pod názvem Ďáblický háj. No a uprostřed toho všeho pro vás mám dům s dispozicí 4+1, sklepem a půdou vhodnou pro další pokoj. Nemovitost si samozřejmě už od pohledu zažila své, takže by si zasloužila rekonstrukci. Jaká je v tom výhoda pro vás? Koupíte a můžete si vše udělat podle sebe. Navíc je dům napojen na všechny inženýrské sítě. Voda, kanalizace, plyn a elektřina. K rodinnému domu patří neodmyslitelně i dostatečně velký pozemek, který pro vás také máme. Na 544 metrů čtverečních se vám vejde tak akorát vše, co budete potřebovat. Tak co, troufnete si na rekonstrukci tohoto domku v Ďáblicích? Pokud ano, ozvěte se mi, rád se tu s vámi potkám na prohlídce.